předtím mám jedno takový téma. Jo. Kdy se vlastně Airtable hodí na projektový řízení? To je jako úplně první věc, kterou já jsem si jako říkal, když mi tam lidi hlasovali, že chtějí Airtable využívat na projektový řízení. Já jsem říkal, sakra, proč? Jo, a kdy je to vlastně jako lepší než nástroje, které jsou na to přímo vytvořeny? A samozřejmě těch situací pár je. A za mě, i tak, jak vlastně mám jako zkušenosti, jsou to situace, kdy vlastně ta firma třeba nestojí na projektovém řízení, ale občas tu a tam se nějaký projekt řídí, to znamená, není potřeba, aby na to byl nějaký jako specializovaný nástroj. Jo, je to jeden, dva projekty zároveň, pár projektů do roka. Divili byste se, ale i tohle je vlastně poměrně nadstandard, protože firmy sice řeší projekty, ale ne všechny je projektově řídí. A ten druhý důvod je, kdy máte vlastně spoustu dalších dat už v tom Airtable vytvořených a můžete třeba propojovat fáze mezi sebou. Jo. Druhá ta otázka, která vlastně mi jako v tomhle tom smyslu napadla, je vlastně, jakou bázi já chci dělat. Já si teď tady vezmu ten svůj příklad. A já jsem automaticky, jsem si říkal, tak jako skopíruju Asanu a její funkce, protože to je vlastně jako super na projektový procesní řízení. Primárně v tomhle případě ty funkce se týkají projektových řízení. A uvědomil jsem si, že vlastně jsou dvě cesty, jak vůbec začít s projektovým řízením v Airtable. První z nich je taková, že prostě pro každý projekt, dejme tomu, že tohle to bude prostě projekt jedna. Honzo, pardon. Ano, já jenom, nešlo by to trošičku zvětšit, to, co sdílí. Určitě, můžeme to ještě trošku zvětšit. Pardon. V pohodě. Je možný vlastně dvěma hlavníma cestama, jo. A jsou vlastně strašně důležitý, protože mají dopady na to, jak je potom ta báze a tabulky v ní strukturovaná. První z nich je, kdy máte vlastně jednu bázi na jeden projekt. Myslím si, že tohle to může být případ přesně, jakoby toho, jak využívá Airtable Česko Digital, kdy prostě jsou někdy v roli toho, kdo řídí ten projekt, ale vlastně každý ten projekt je úplně jiný. Rozhodně to není žádný centralizovaný řízení. Ty týmy, které tam pracují, jsou vlastně, ten kontext těch projektů je vlastně strašně odlišný. Jo. To znamená, je to jako jedna cesta, máme pro jeden projekt jednu bázi. Pak jedna cesta, která mě vlastně přišla přirozenější, tím ale nechci říct, že by byla lepší. To znamená, máme vlastně všechny úkoly, všechny projekty v jedné bázi a máme prostě zároveň přehled projektů a potom na ně navázané úkoly. Já se ještě přehodím do správného view. A tohle je vlastně jakoby něco, co může fungovat, ale už bych se, už sem vstupujou nějaký další parametry, jako třeba členění těch projektů. Já si můžu pro každý ten projekt, tady mám vlastně vždycky úkol a související projekt, já si můžu vždycky vytvořit view, duplikuju, který se prostě bude jmenovat košík, to je nějaký prostě tajný kód toho projektu. A já si to vlastně vyfiltruju. A dejme tomu, že si to uděláme jenom tohle, to máme jednoduchý. A uvidím vlastně, vždycky budu mít pro každý projekt view. Ale vlastně už mi tam trošičku chybí nějaký sekce. Ty sekce má ten projekt často každý jiný. A já bych vlastně dneska v tomhle tom, pokud nebudete proti, šel spíš tou cestou, že bychom vytvořili jednu bázi na nějaký projekt, případně ještě druhou bázi, která může sloužit jako přehled projektů, protože vlastně tady bychom začali vytvářet poměrně komplexní systém a nevím, jestli by to mělo ten efekt, který já chci, a ten efekt je prostě jako vidět, jak reálně probíhá ta práce.